to hustle. There ain't no time for sleep. Just keep on moving. Do what you're doing. You always play for keeps. Ain't backing down. No, we're going big. Ain't stopping now. We get after. Dobrý den. Nacházím se v Praze, konkrétně Praha Kamík, který nabízí veškerou občanskou vybavenost, zejména pro rodiny s dětmi. Modřanská rokle, mateřská školka, základní škola, British School, supermarket Albert, autobusové zastávky, to vše se nachází v tomto udržovaném panelovém domě, ve kterém mám pro vás k prodeji byt s dispozicí 3+KK s loďí a po kompletní rekonstrukci. Nacházíme se v 5. patře a při vstupu do bytu každý ocení prostornou předsíň, se které se vstupuje do všech místností. Obývací pokoj s kuchyní, dětský pokoj, ložnice. Dále spíš nebo uklidová místnost, koupelna, toaleta. Kuchyň s prostorově odděleným obývacím pokojem je plně vybavena vystavěnými spotřebiči, včetně lednici s mrazákem, myčkou a výhodou je i velká pracovní deska. Pro více informací nebo domluvení prohlídky mne kontaktujte. Ráda vás zde provedu.